Janku, a prosím tě, povykládaj nám, jak jsi dneska cestoval na to Horňáce, protože to je zážitek, to stojí za to. Ale ta příroda. Ta příroda, to je. Ne, já pocházím z Moravy, ale žiju v Trenčína. A kdo jste byli v Trenčíně, zviníte ruky. Všetci jste byli v Trenčíně. Predstavte si, že já jsem zjistil, protože auto bylo blokované, já jsem normálně vám zjistil, že z Trenčína do Velkej nad Veličkou jde prímý vlak. Není to ani ECčko, ani ICčko, je to taková lokálka, ale dostanete se z Trenčína až do Velkej nad Veličkou. A ve Velkej nad Veličkou na náměstí, tam je hospoda u Lajzu, tam, když to rozbalíte, tak je to perfektní. Takže kdo chce jet se mnou potom po festivale tady v Kužilově do Trenčína, tak v 19 hodin 20 minut jde z Velkej přímo až do Trenčína, můžete si tam potom jít podívat na toho trenčanského vodníka. No však my potom standu jedeme z Kužovova vlakem. Pojedeme vlakem a můžu ti říct, že si chceš dneska u nás spat, tak žena není doma, takže můžeš, no. Ne, já se přiznám, já musím, počúvaj Tondo, já musím být zítra doma, protože já zítra hraju za Spěšťanoch, takže to nejde. Dobré, to zahraju. Takže nějakou... Slovensku. Dobre. Poznáte slovenskú hymnu? A víte, že tá slovenská hymna má úplne iné slova, nebo tá pôvodní písnička má úplne iné slova, než znáte na Tatru sa blízka? Mama Tatru blízka? Studienku pozerala do něj, kopala studienku, pozerala do něj. Aká je široká, aká je hlboká, skočila by do něj. Aká je široká, aká je hlboká, skočila by do něj. Studienke napájala páva, a na tej studienke napájala páva. Milý sa spýtuje, milý sa spýtuje, čieho je to pána. Milý sa spýtuje, milý sa spýtuje, čieho je to pána. Ještě dalších pět slok.